A doufám, že znova. Čau všichni, já vás vítám u nového videa a v tomhle videu jsem se vám rozhodla ukázat jeden z mých zájmů, kterému se věnuju kromě YouTube. Teďka je něco kolem 7 hodin a já za chvilku vyrážím na závody v požárním sportu. Tak jsem se vám to tam rozhodla všechno natočit a zdokumentovat. Jo, a budu to natáčet tímhle, protože se mi tam vážně chce tahat velký foťák. No co, doufám, že se vám to bude líbit a zatím čau! Marka, ty točíš nebo fotíš? Na co, řekni nám tvé pocity. Nepíte, že jsi to kamerou doprděl, nebo ti vysmát.